Ahoj Jacobe, čtvrtá šichta. Jsem rád, že to zatím zvládáš po tom všem, co se ti tam děje. Hele, zkoušel jsem už o tom říct jednou našemu kolegovi, ale poslal mě no ty víš kam. Takže je to jenom vyloženě mezi námi, co se všechno tady odehrává. Takže nic s tím prostě dělat nemůžeme. Teda pokud nechceme riskovat toho, že nás vyhodí. Takže to musíš zvládat dál sám. Tohle to je asi naposledy, co ti tady volám. Myslím si, že nemám už ti moc co říct. Ať ti zbytečně nestresuju potom po dalších šichtách. Když tak se můžeme opět každý den sejít jako vždycky a víc si říct případně. A opět nezapomeň na Foxyho vždy používat ty aktivaci a zbytek se postarají dveře nebo případně ventilačka. Tak, příjemnou hlídku. Thank you.
Thank you.